Místo kancléře biskupské kurie v Litoměřicích Petra Mikulu a osobního lékaře čtyř litoměřických biskupů Milana Zbořila přijal na radnici starosta Litoměřic Ladislav Chlupáč. Poblahopřál jim k získání řádu svatého Řehoře Velikého, který jim z pověření papeže připjal minulý měsíc apoštolský nuncius v České republice Monsignor Diego Causero v děkanském kostele Všech svatých. Jak jsme se shodli, není to jenom ocenění pro osoby pana doktora Zbořila, pana Mikuly, ale je to ocenění pro celé město, samozřejmě i pro biskupství. A není možné tady rozdělovat, zda to je světské nebo církevní ohodnocení. Shodli jsme se na tom, že to je ohodnocení osobností. Papežský rytířský řád svatého Řehoře Velikého je jedním z pěti řádů, které jsou udělovány Svatým stolcem. Řád ustavil roku 1831 papež Řehoř 16. a je udělován mužům vzorné pověsti, kteří se zasloužili o dobro společnosti, církve a svatého stolce. Petru Mikulovi byl řád udělen v souvislosti s jeho životním jubilem jako poděkování za dlouholetou věrnou službu církvi, Milanu Zbořilovi jako ocenění za jeho služby pro litoměřické biskupství, které je třetí nejstarší a svou rozlohou druhé nejrozsáhlejší v Čechách. Z litoměřických občanů se podobného ocenění dostalo pouze Jaroslavu Mackovi, dnes již nežijícímu kancléři litoměřického biskupství. Jsem na biskupství tak asi zhruba 15 let, tak jak jsem se snažil samozřejmě té církvi být prospěšný a samozřejmě měl jsem na starosti i spolupráci s městem, takže i za to rozvíjení vlastně vztahů mezi městem a biskupstvím a podporování a prohlubování vlastně té spolupráce mě pan biskup vlastně navrhl na toto vyznamenání. Já jsem se to dověděl od pana generálního vikáře, který za mnou přišel a řekl mi to, tak já jsem ze začátku myslel, že si dělá legraci, ale on pak mě ujistil, že to legrace není. Byl jsem velmi překvapený a napřed jsem si myslel jaksi, že to odmítnu, protože jsem si nebyl vědomý žádných takových zvláštních zásluh. No ale on řekl, že to se neodmítá, že to nelze. No tak potěšilo mě to jistě velice, ale jenom jak si říkám, že pořád člověk zpytuje svědomí, jestli opravdu si to zaslouží, nebo jestli se nestala nějaká chyba.